Ty krávo. Ta levá Bčka, on nekrytá. Zase co je? Jsou na Bčku. Tyba, neviděl jsem. Granáty, ale z druhé strany. Ty vole, ho neustřílel. Ty vole, zase snajpa na jednu ránu. To je on nejprve. Není to on. Jak to jsem vzal? Ty kalovdíťáci, to jsou na tyhle všechny. Taky snajpy, jako